Krásný byt v Boskovicích jen pár kroků od centra a zároveň od přírody? Ano, i takové bydlení můžete mít. Pojďme se na něj podívat. A kdo jsem já? Jmenuji se Hana Ožvoldíková a již 13 let pomáhám lidem hledat to nejlepší bydlení a vhodné investice. Připravila jsem pro vás vizualizaci, ve které si ukážeme, jak prakticky lze tuto nemovitost využít. Kuchyň má 9,2 metrů čtverečních a pohodlně se sem vejde plně vybavená kuchyňská linka a jídelní stůl. V místnosti jsou velká okna, která zaručují dostatek denního světla. V předsíně je vchod do koupelny a WC. Tyto místnosti jsou oddělené, což je uživatelsky velmi příjemné. Do koupelny se vejde vana a umyvadlo se skříňkou. Velkou výhodou tohoto bytu je samostatná velká šatna. Sem uložíte veškeré oblečení a věci, které nechcete mít na očích. Dominantou bytu je prostorný pokoj, který má krásných 20 metrů čtverečních. Můžete si užít tento velkorysý prostor v celku nebo ho rozdělit na dvě menší části. Například obývací pokoj a ložnici. Místa je tu rozhodně dost. Zaujal vás tento byt? Zavolejte mi nebo napište. Ráda vám nemovitost ukážu a zodpovím všechny vaše dotazy. Hana Ožvoldíková. Chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. To je ono tady, jo. Takže doporučuju Hanku. Zdar, Karel. Thank you.